The whispers in the morning of love asleep and tight are rolling by. Chci vám moc popřát do vašeho dalšího života zdraví, pevné zdraví, hodně sil a energie. Když je láska, je i zdraví, když je zdraví, je i láska. A popřávám vám hrozně moc štěstí. Vy jste důkazem toho, že opravdu vám vzájemná partnerská láska je. See you.